Leden nebo únor nebývá ten nejlepší měsíc na to, abyste udělali prezentaci. Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího videa. Mé jméno je Dominik Ženatý, jsem ředitel Doma realitních makléřů a dnes se podíváme na to, jak jsme prodávali dům ve Svinošicích. Jednalo se o prodej domu se zahradou, poměrně prostornou zahradou, byla to jedna z hlavních taháků toho domu. A proto ta příprava na ten prodej byla o něco atypičtější než obvykle a to je to, co bych vám právě v tomto videu rád přiblížil. Pojďme se podívat na to, co jsme dělali půl roku předtím, než jsme s prodejem začínali. Proč právě půl roku? Věděli jsme, že majitel se bude stěhovat na konci ledna a že budeme s prodejem začínat v únoru, respektive v březnu. Pakliže je vaší největší přidanou hodnotou u toho domu zahrada, pěkná vzrostlá zahrada, 20 let krásně udržovaný trávník, potom leden nebo únor nebývá ten nejlepší měsíc na to, abyste udělali prezentaci takové zahrady. A právě proto na konci léta, v době, kdy celá zahrada byla v tom nejhezčím, tak jsme začali dělat první video, první fotodokumentaci a udělali jsme si materiál, který jsme potom později mohli použít. Druhou zajímavostí, kterou jsme využili právě u domu ve Svinošicích, bylo využití virtuálního homestagingu. O co se jedná? Tady vidíte klasickou fotografii, která byla pořízena v obývacím prostoru, který se nacházel v domě. Dům byl zařízen, řekněme, v takovém rustikálním stylu, který úplně neodpovídá tomu, co dnešní moderní kupující hledá. Jelikož přebudovat takový interiér je poměrně náročné, tak můžete použít virtuální homestaging, tak aby vám z toho vznikl moderní prostor, který si bude umět kupující představit. Díky tomu lépe mu vysvětlíte, co je možné udělat za rekonstrukce, jakým způsobem přizpůsobit ten prostor a vlastně s touhletou vizualizací, kterou vytvoříte právě pomocí virtuálního homestagingu, můžete zaujmout kupujícího, který touží spíše po moderním prostoru, než po nějaké rustikální výbavě. No a poslední důležitý bod je videoprohlídka. Videoprohlídku můžete najít na našem YouTube kanálu a hned na první pohled je na ní patrné, že funguje trošku jiným způsobem než klasická videoprohlídka. Dobrý den, tady je dům, pojďme si ho projít. Ve videoprohlídce vystupuje mnoho našich realitních makléřů a snažíme se v tom domě ukázat, co je možné na zahradě, v rámci domu, v obývacím prostoru zažít a jak je možné ten dům si využít. Takže pokud vás to zajímá, podívejte se na našem YouTube kanálu na tuhletu videoprohlídku a uvidíte, jak to celé dopadlo. Já vám děkuji za pozornost a pokud byste chtěli tímto způsobem prodávat i váš dům, budu rád, když se mi ozvete.